Být jedním z nejlepších bubeníků u nás je věc jedna. Ovšem mít unikátní show, která u nás nemá obdoby, to už je úspěch jako hrom. Řeč je o bubeníkovi Miloši Majerovi, který po vzoru světových hvězd koncertoval v Praze a tam jsme prostě nemohli nebýt. Miloš Majer začal na bicí v dechovkových skupinách, ale tomu bylo sotva 10. Pak se přes různé projekty a skupiny vypracoval až ke skupině Dimitri. Citadel vyprodává největší haly u nás. Už jsem hrál s Michalem Plavíčkem, BSP a další projekty. A chybělo mě prostě něco, kde budu moct hrát bubnový solo 2 hodiny, prostě celou dobu, kde budu sám na tom pódiu dělat si takovou one-man show. Svým stylem paroušky přitahuje doslova jako magnet. A musím přiznat, že i mě svým umem fascinuje. Kytaristi metaloví to dělají, zpěváci, tak proč by to nemohl dělat i bubeník za těma bubnama, že jo? Takže, ale tomu je potřeba to, abych si v tom bubnování byl jistý, že jo? Abych to nedělal prvoplánově, tu show. A ty chodíš do fitka? Jo, chodím, no. To vidět. No. Jeho solový projekt Drumming Syndrome je 2hodinová show, ve které zazní spousta slavných skladeb, ale jen v podání na bicí. Což musí být pro něj celkem slušný záhul. Ty vlastně uděláš 1000 úderů za jednu písničku. To je strašně fyzicky náročný. Někdy jsem to nepočítal, člověče, ale bude jich hodně těch úderů asi, ale proč ne, viď? Nemyslím si, že by moc bubeníků mělo fart přes 2 hodiny jenom takhle tu one-man show, tu bubenickou show. To nevím, jestli někdo takovej úplně je, ale jsou bubeníci, kteří jezdí svoje projekty, mají svoje kapely třeba kolem sebe, svoje muzikanty. Miloš dokonce vystoupil jako jedna z hlavních hvězd v jihokorejském soulu před 30 tisíci lidmi. Byl je období, kde jsem trénoval 8-10 hodin denně, i 12. Pak jsem měl nějaký problémy z toho ruce, právě záda a tak dále. A dneska prostě trénuju třeba 4 hodiny denně, abych když vylezu na to pódium, abych si byl jistý, abych si to hraní mohl užívat, abych nemusel nad tím přemýšlet, sakra, co mám teďka zahrát. Kolik stojí třeba ta tvoje obrovská sestava CCA? Hele, je to jako hezký auto. Jsou to prostě samozřejmě drahý nástroje. Tohle jsou třeba bubny CCA za 250 000. Na koncertu ve vyprodaném pražském klubu si každý přišel na své a při pohledu na jeho řádění za bicími mi napadlo, kam až jde tenhle styl posunout. V případě Miloše zřejmě žádné hranice neexistují. Tomáš Kraus, Televize Prima.